just the night. Summer peace, summer day, just the baby night. No, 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 boare. No, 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 cantare. L'angelo Mr. Dance peace, everybody line. No, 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 boare. No, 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 cantare. L'angelo Mr. Dance peace, everybody line. Summer peace, summer day, used to baby long. Summer peace, summer day, used to baby night. No, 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 boare. No, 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 cantare. Quando Mr. Dance peace, everybody line. No, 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 boare. No, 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 cantare. Quando Mr. Dance peace, everybody line. Ludvík Trnka, která Ludvíku, vy jste to do nás pěkně napálil. Která já zírám, opravdu, to je docela podobná písnička. Vy máte takovou úžasnou choreografii, kdo to s vámi nacvičoval, připravoval to sám? Já jsem se to učil této i z kazeťáku a já to hodně nacvičuju, ty skladby některé. Takhle, jo, takhle. A vy máte ještě nějaké skladby v repertoáru? Já Taky mám ještě v takovýhle repertoáru další skladby, třeba od Karla Gotta, nebo další, třeba Jo, vy máte... To ještě zítra. Takže... Tak já vám ještě můžu zaspívat jednu písničku od národního umělce Karla Gotta, jestli se vám to ale líbí. jenom kousíček, opravdu, jako malej kousíček. Jo? Počkejte, ale musíte si to držet opravdu takhle, aby vás bylo slyšet. Tak vám zaspívám písničku, bude to od národního umělce Karla Gotta a zaspívám vám písničku Je proradná. Jo. Zpívá národní umělec Karel Gott. Je proradná, k nohám jí sály padají. Je proradná, ty nohy spát mi nedají. Je proradná a každý zná jí před 100 rád. Radši si nebudu brát, proradná. Stačí. Ludvíku, vy bydlíte kde? Odkud jste přijel? Já bydlím ve Štěchovicích, je to jsem hezký kraj světa, ale... Co? Ano, chovám psa teda a kočku a dvě koťata to teď má, ta kočka. Ale ještě jsem si myslel, že bych asi choval tygra usturijského, kdyby to šlo, ale já jsem trošku jako něco přes zoologii. No a co vám brání v tom, abyste choval tygra? Nemám na to finanční prostředky, no. Zaprvé jsem taky chtěl ještě chodit s kamerou, chtěl jsem zakoupit Betacam, na to taky nemám finanční prostředky. A vy byste točil? Aby jsem točil zvířata v safari parku nebo v zoologických zahradách, kdyby jsem jako... Co děláte, Ludvíku? Co jste dělal? Jako co jsem dělal, dřívavejc. Dřívavejc jsem byl jako manipulačním dělníkem. To je hezké slovo, jak jste to říkal? Manipulačním dělníkem. Ne, dřívavějc jste říkal. Dřívavějc, že jo? Ano. To je hezké slovo, to slyším poprvé. Tak dřívavějc jste byl čím? Manipulačním dělníkem jsem byl jako dělník. Pracoval jsem pro družstvo invalidů, výrobní družstvo Davle, ale nebylo to tam nic moc. Ne, proč? Se mi to ta práce, no takový. Stalo to za bačkor prostě. No a co by vás bavilo? Mně by se líbilo třeba, kdybych jako dělal pro nějakou asociaci a zajímal se o zvířata, nebo by se mi líbilo i někde třeba zpívat, nebo takové. No to už teď jste měl možnost si zaspívat perfektně tady několikrát.
No, asi bych měl velkou trému před nějakým obecenstvem. No, Ludvíku, já musím... Ne, trému jste vůbec neměl. Vy jste dělal nějaké sporty? Já jsem taky trošku tak zdatný a já se věnuju trošku, jako, ne tak, trošku se věnuju bojovému umění, asijskému bojovému umění. Asijskému bojovému umění? Je to jako vůči kung fu, tygří spáry. Takže jsme zase u těch zvířat, koukám. Ukažte mi, jak jsou ty tygří spáry třeba. To vám tady nemůžu ukázat asi, ale proč? Je to dost ostrý taková ta technika, ale musel bych asi použít při tom... Já vám ho podržím, tak, ale teď nemůžete mluvit, teď můžete jenom ukazovat, jo? Tak. To stačí. Úžasný. Pan Ludvík Trnka. Děkuji. Co vy? Pan Ludvík to teda nakonec pořádně rozjel, já mu dávám 3. Vašku, teď by si mohl poprvé zase si říct slovo jako první. Pan Trnka. Já jsem se bál, že ti zase pan Trnka něco nakrmí. Nenakrmil, nestihnul to, já jsem uskočila. Ale já bych dal 3. Bylo to pěkný. Si boli. Víte vám to? Co? No už ji držíš. No. Ne, já už nemůžu. Zajíme už jenom. Vašek je vyčerpaný, hajde. Víte, co, na krasobruslení, jo? Mně se velmi líbila choreografie pana Trnky, zvlášť když vystihl i tu choreografii Karla Gotta. To bylo velmi úžasné. 3. Jestli se tohle pořadí losovalo, tak tedy klobouk dolů před osudem. Tenhle ten pořad nemohl skončit jinak, než jak skončil. Já jsem srab. Ne, já se přiznám, já jsem srab, já se bojím. Viděli jste to nakonec při tom hodnocení, už 2krát jsem se takhle poddal. Já dám radši 2. Celkový počet je 11 bodů.